pronásleduje ho temná minulost. Ano, tady Jack. Vy jste Američan? Jsi. Na dovolené? Pracovní dovolené. Teď. Mám pro tebe práci. Ani nemusíš zmáčknout spoušť. Musí splnit. Chcete tedy zbraň s kadencí samopalu a dostřelem pušky. Dokážete to? Svůj poslední úkol. Našli mě Švédové. George Clooney. Jak sakra věděli, že tu jsem? Už nejsi, co zbýval, Jacku. Vy jste dost řešil. Ke všem svým činům jsem měl důvod. Jako drsný Američan. V pátek ve 20:15 na JOJ Cinema.